Takže musíme všichni táhnout za jeden pro vás. Jestli do toho někdo nechce jít, tak ať odejde. Klidně hned. Ale to jsem neřekl. Bude nás vůbec Novotná jako partnera k jednání brát vážně? A to chceš jako odejít, nebo co? Ale to jsem neřekl. Snažím se jenom analyzovat situaci. Prosím tě, je nás pět. Já nechápu, co mě tady takhle ignoruješ. Já tě neignoruji. Prosím vás, tady mám seznam s podpisama, jo? Ale ne se všema. Ale skoro se všema. A tam se píše, že Sdružení rodičů žáků 5. B vyjadřuje paní Novotný nedůvěru, takže tak. No dobře, já už nic neříkám. No a o to bych teda ostatně chtěla poprosit všechny, jo. Prosím vás, budu mluvit já, jo. A já se teď musím trošku soustředit, protože za chvilku mě čeká špinavá práce. Oka? Oka?